Když se řekne kamion nebo kamionák, tak um, mám pocit, že mnoha řidičům osobních aut začne jako nervózně cukat v oko, protože to je pravda. na spoustu situací, kdy prostě jako to bylo opravdu jako napínavý nebo k vsteku a tak dále. Zajímalo by mě, jestli něco takhle nervózně začne cukat vám, když se řekne jako osobní auto a řidiči jiní než kamionu. Mm, ani ne, pro mě je to takový půl na půl, jo, že mm, vlastně to, co asi řidičům osobáků nejvíc vadí, je to zdlouhavé předjíždění na dálnicích těch kamionů. 90 km a vedle, teda 90 km a vedle 90 a půl. No, přesně tak. Jo, jo, přesně to jste tak. dělala někdy? To jsem dělala z začátku, když jsem spichala, byla jsem ještě takový nevyblbnutý jako by kamionák. <laughs> Pardon, víte, jak ty kamiony jedou rychle vedle sebe? Jako, když jste spichala, není, myslím, úplně správný slovo. <laughs> Já vím, jenom, že on vlastně řidič že ne takový ten put, že musí, nebo ne put, ale to časový okno, na který musí na tom místě složit, tak když tam v tu chvíli není, tak nejenom, že ho mele ze zhora dispečer, jo, ale třeba se ani nedostane na řadu, protože tam na to jeho časový okno teda vzali někoho jiného a on už má smolu a bude tam půl dalšího dne. Takže z toho důvodu si ty řidiči takhle předjíždějí. Ale zase je pravda, že už vlastně, když jsem to pochopila, že mi ten kamion nejde zase tak rychle, že nemám dostatečnou rychlost, aby ho přejela, aspoň jakž takž rychle, tak prostě za ním zůstanu zařazená. Doufám, že někde on odbočí a já budu moci těch svých 90. No, takže prostě dokud jsem neměla tu dobrou rychlost na to, tak jsem zůstala zařazená a snažila jsem se tohle udělat. Není to tak trochu záležitost ega, jako já mám pocit, že vlastně jo, jo, jako určitě. hodně vašich kolegů, jako mužů, prostě na tohle jako jejich ego jako nestačí, aby tohle to prostě zkousli a jeli v klidu těch 90. Uh, určitě v tom má co dělat ego. Uh, oni nejenom, že se navzájem tak jako nepouštějí, on ani neubere, protože se přece nenechá předět, ale uh, ten druhý taky neubere a prostě tam z toho vlastně takový ten zápas těch dvou ek, takže, takže to máte pravdu, no, jako ve většině případech to tak je. Tak mám ještě jedno video pro vás a to je jako, potom ještě, to je střelba teď do vlastních, tak. <laughs> <laughs> to, je, jednach, to je vaše video, to jste samozřejmě točila vy, ale jako předpokládám, že tohle jako jste vydala často. Jo, hodně často to je denodenní chleba na silnicích. To znamená, že vlastně jako... Proto jsem se ptal, jako jestli kamionákovi začne cukat v oko, jako když se řekne řidič osobního auta. Jestli vlastně jako typo, typově osobní řidiči dělají kamionákům něco takového? Mm jo, jo, já jsem spíš začala o těch kamionácích, že jim vadíme, jenomže oni vadí nám, když to řeknu teda takhle, v tom, že vlastně nevěděj, jak se s tím kamionem jezdí, že má jinou brzdnou dráhu, že to neubrzdíme a že se prostě lidi v osobách, kteří o té o tý práci nic nevědějí, tak se chovají bezohledně. Častokrát mm. právě jako bylo tohle, prostě ten, toho kamion nějaká za každou cenu, jo. i když stejně odbočí, kolik nahnal, nenahnal vůbec nic, jo. je to prostě jenom musí... o tom tady vidím, že má dva i fuky, měl asi RSO, takže mu to asi jelo <laughs> dobře. <laughs> <laughs> tak jel rychlejší než vy o něco, takže no, jako tak to ego bylo asi splněno, pokud to bylo. Přesně. <laughs> Mimochodem, jakou brzdnou dr brznou dráhu má plně naložený kamion? A, tak takhle, jako úplně z hlavy to nevím, to bychom se museli podívat někam na do internet. Tabulek, do tabulek. To se podívají ale, naši diváci, se podívají do tabulek. A, ale jako plně naložený 40 tunový kamion, no, musím říct, že jako dlouhou, asi, já nevím, jestli teď neplácnu, byl byl třikrát delší než ten osobák, čtyřikrát, pětkrát, jo, je to jo. prostě. Ale ty kamiony jsou čím dál tím modernější, takže m, i s plně naloženým to zastaví, dá se říct, jako už na čím dál kratší vzdálenosti často mám pocit že teď jako v covidu a po covidu to je vidět čím dál tím častěji tady na českých silnicích jsou vidět ty pravé pruhy které jsou vlastně ucpány těmi stojícími nebo úplně pomalinku jako se ploužícími kamiony mm -hmm. to pro mě osobně jako s mojí povahou ta představa, že bych tam seděl jako řidič, to bych už dávno vyběhl do polí, jenom bych křičel, zahodil bych klíčky, a už bych byl by vymalován, už bych se tam nikdy nevrátil. To nechápu, jak tohle se dá zvládnout. To je síla zvyku. To už, jakoby, já bych řekla, že vlastně člověk, který je kamionák a do toho kamionu nasedne a už tu práci bere jakoby za svůj, tak se dostane do takového určitého módu. Mm -hmm. A... Uh, už potom nemá ty tendence jakoby jet do toho levýho a být jako rychlejší než ty ostatní. Prostě teď je zácpa, v kolik tam budu. Zavolám dispečerovi, že tam přijedu díl. A vlastně od toho, že přijede díl díky té zácpě, že tam stojí několik hodin, tak se od toho odvíjí vlastně celý jeho týden. Jo, o to díl přijede na vykládku, o to díl půjde spát uh, jo, a celý se to, celý se to jakoby... No, to, jako to jsem schopný pochopit. Je to mod prostě. Jo. Tak, že do toho módu zapadá, že jako vy stojíte prostě jako za, já nevím, bulharským kamionákem, takže vidíte před sebou prostě, já nevím, pět hodin, když stojíte v nějaký opravdu výšinný frontě, pět hodin bulharský nápis, který mu nerozumíte a nic jiného, jako Takhle popojíždíte pomalinko. No, no, to by mě trefilo. To je síla zvyku. Pořád síla zvyku. To je síla zvyku. <laughs>